obávaný ministr propagandy Třetí říše. Byl geniální. Goebbels byl totiž nepochybně jedním z nejtalentovanějších lidí nacistického Německa. Fanatický nacista, který až do konce války stál po boku Hitlera. Smrt vůdce a sebevraždu Goebbelse dělilo v podstatě jenom několik hodin. Podle zákona lži. V pondělí ve 20 hodin na CS History.